в найтяжчих хвилях. Знайшов ровно на читники. Když тě пустили až до města. Мають Тереску а дětská. Tváří в tvář skutečnému zlu. Proč je nevyženeš? Se musí rozhodnout. Nikdy ani ten nejsilnější chlap sám nic nezmůže. Je jich pět. Mají zbraně. A před ničím se nezastaví. Slavný film Františka Vláčila. Čmucháte jako pes. Co kdybyste radši hledal doktora? Dělal byste líp. Strašně se bojím. Stíny horkého léta. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.